V rámci 19. kola šance ligy zavítali na přerovský led hokejisté Kladna. V sestavě měli obě velké hvězdy Tomáše Plekance i Jaromíra Jágra, který byl k vidění na ledě ze všech nejdříve. Rozbrusloval se ještě na zhasnutém zimním stadionu a s olověnou vestou zkoušel brusle i domácí led. Přerované vstoupili do utkání nebojácně a poměrně svižně, ovšem po této jejich akci přišel break, ze kterého udeřili kladenští, konkrétně Tomáš Pitule, který takto nejdříve trefil padajícího beka Hrabala, ovšem potom již dostal kotouč za Klimešova záda. Kladno tak vedlo 1-0. O 5 minut později dokázali skorovat také přerovští hokejisté. Takto dostal kotouč za Košařišťanova záda v kladenské brance Tomáš Doležal, který tečoval na hození beka Josefa Hrabala. 1-1. Přesouváme se do druhé třetiny. Ve 33. minutě se do tutové šance řítil přerovský útočník Števka, kterého nedovoleně zastavil kladenský Sorokin, a tak Přerov dostal výhodu trestného střílení. S tím si mazácky poradil Karel Plášek mladší, který takto položil Košařišťana v kladenské bráně a slavil gól, kterým poslal přerovské dovedení 2-1. O malou chvíli později však přerovské postihla velká nepříjemnost. Brankáře Klimeše takhle zalehl Nikolas Hlava, jenž do něj byl nešťastně natlačen a Klimešovi zdá se zranil levou nohu. Nevíme podrobnosti, každopádně jeden z nejlepších gólmanů šance ligy nebyl schopen pokračovat v utkání, odešel předčasně do kabin a jeho pozici zaujal náhradník Martin Holík, pro něhož to byla premiéra v šance lize. Od prvopočátku se měl co ohánět, vždyť proti němu mimo jiné stál Jaromír Jágr, ten takto napálil kotouč do tyčky 21-letého gólmana. Jágr vůbec byl hodně vidět, hlavně od druhé třetiny, kdy se dostal do varu, chodil zejména na přesilovky, ale gól nedal. V kladenském dresu ho každopádně zastoupili jiní. Račuk nahodil puk na přerovskou bránu, Holík vůbec nic neviděl a kotouč tak nešťastně propadl až za brankovou čáru. 2-2. Přerované si dokázali vzít vedení zpět. Na začátku třetí třetiny v přesilové hře propasíroval kotouč za Košařišťanova záda Karel Plášek mladší svým druhým golem v utkání. 3-2. Potom měl Přerov několik velmi dobrých příležitostí na navýšení skóre, ale udeřilo Kladno na druhé straně. Nikolas Hlava dorazil střelu Zellingera, vyrovnal na 3-3 a poslal zápas do prodloužení. V něm mohl rozhodnout kladenský Kubík. Po velmi dobré přihrávce Račuka udělal obdobně dobrou kličku, ale bránu netrefil. Na druhé straně se do 100% šance hnal přerovský Číp, toho ovšem zastavila tyč. O vítězi utkání tak museli rozhodnout samostatné nájezdy. Darek Heitzman v 9. sérii proměnil, když trefil krásně pravý horní roh. Zvýšil v rámci nájezdu na 3-2. Tomáš Pitule na druhé straně musel kontrovat, musel vyrovnat, ale trefil jenom tyčku. K překvapení přerovského gólmana, který myslel, že je srovnáno, potom se ovšem podíval doleva, zjistil, že je konec a mohl se svými spoluhráči slavit vítězství nad Kladnem 4-3 po samostatných nájezdech. Přerov je tak v tabulce 4. s 33 body, 5. Kladnu má bodů 32, ale také dva zápasy v dobru. V té neúplné covidové tabulce vede Jihlava, která má bodů 37, tedy o 4 více než Přerov.